Strana 23, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zadání řešte do sešitu. Načrtněte čtverec KLMN a vyznačte sousední strany se stranou LM modře a protější stranu ke straně LM zeleně. Vyznačte bod D tak, aby bo D náležel čtverci KLMN. Tak výborně, tak jdeme na to. Máme tady napsáno, že načrtněte, čili pravítkem se zdržovat nebudeme, ale i když budeme načrtávat čtverec, tak o co se budeme snažit? No, aby ty strany byly přibližně stejně dlouhé a aby tam byl náznak pravých úhlů u všech vrcholů. Takže načrtnout. Jedna strana, druhá strana, tak, tak, tak. Určitě to přesně čtverec není, ale trošku se tomu podobá. Má to být jenom načrtnuté. Ten čtverec se má jmenovat KLMN. Vrchol K, vrchol L, vrchol M, vrchol N. Tak vyznačte sousední strany se stranou LM. Takže strana LM je tato. A máme vyznačit sousední strany. A tady je napsáno modře. Která je modrá? Tahle. Takže modře sousední strany. Tak sousední strany mají s tou stranou LM společný vrchol. Takže z sousední strany je strana KL a strana MN. Takže o tom mohu napsat, že strana ML má dvě sousední strany a protože jsou ve čtverci, tak jsou kolmé. Je kolmá se stranou KL a ještě jednu dvojici ML, strana ML je kolmá se stranou M. N. Tak. Potom protější stranu ke straně LM zeleně. Takže zelená, protější, ta je sní rovnoběžná. Takže mohu napsat, že strana ML je rovnoběžná se stranou NK. Tak a ještě máme vyznačit bod D, tak aby náležel tomu čtverci. Takže mám dvě možnosti. Buď bod D umístím dovnitř, anebo na okraj. Takže já, aby to bylo jasné, ho umístím takhle dovnitř. Toto je bod D, toto je pouze jeho pojmenování. Tak fajn. Mám vyřešeno, podívám se ještě na řešení tady tady si vybrali tu druhou možnost. Tak a nemají tady napsány ještě ty věci o kolmosti a rovnoběžnosti. Takže já si myslím, že na tomhle cvičení jsme si připomněli, co všechno bychom měli vědět o sousedních a protějších stranách čtverce a o bodu, který náleží čtverci.